Čaubec lidi, takže já vás zdravím po dlouhé době docela a já nevím, co už mám natáčet, protože pozemka mi nějak nechtějí padat a při takovém vysokém levelu už se blbě expí, takže já bych vám akorát chtěl teďka ukázat pár failů, které se mi staly, takže se podívejte na to a za každý like, odběr a zhlédnutí budu rád a v případě mi napište, co se vám nelíbilo a co bych měl změnit. Děkuju. Ciao.